Kanada promeškala ve svém čtvrtfinále začátek a závěr zápasu. V úvodu byli Slováci střelecky velmi aktivní a také útoční do bráně Tomáš Kopecký kolenem srazil Radivojevičovu střelu za Wardova záda. V 6. minutě vedli Slováci 1-0. Potom přišel první velký okamžik Miroslava Šatana, sklepl si puk rukavicí a okamžitě pálí 2-0 pro Slováky v 10. minutě. V 17. Evander Kane využil zmatku ve slovenském brankovišti a snížil na 1-2 z pohledu Kanady. Tak skončila první třetina. Ve druhé části Kanaďané mohutným náporem otočili skóre. Laco byl skvělý, zastavil Eberleho v jeho velké šanci, ale na dorážku Jeffa Skinnera už nedosáhl, vyrovnáno 2-2. Ve 38. minutě potom Alexander Burrows přetlačil na brankovišti slovenského obránce a otočil skóre na 3-2. V 54. minutě ale Vladimír Vujtko vyšel tak se sestavením rychlé formace a Milan Bartovič vyrovnal na 3-3. Za tohoto stavu trefil Miroslav Šatan horní tyčku Wardovy brány, ale Slováci dostali ještě jednu přesilovku a v ní potom Getzlaff udělal fatální chybu, vyfauloval se, dostal trest na 5 minut plus do konce a Hanzuš skvěle vyhrál buly a zaclonil Wardovi, pravděpodobně i tečoval kotouč do brány, takže